Milé šikovné děti, které se učíte nauku o hudbě v našich konzultacích. Tak jsem si řekl, že by se vám nauka o hudbě možná učila lépe, kdybyste nemuseli číst tolik písmenek. A rozhodl jsem se, že než bych vám všechno napsal, že vám to radši řeknu a ukážu přes video. Aspoň to bude více připomínat tu normální výuku, jako byste chodili do zušky na nauku, jako ostatní. A potom by pro mě bylo docela fajn, kdybyste mi řekli, co bylo pro vás lepší. Jestli číst psaný text, prohlížení obrázků a videí, anebo takto nahrané video, co si poslechnete.